Jo, jo. Crack. Jo. Nice. Jo. My vidíme i další zónu, takže skoro tam bude. Počkej, ten cash, prosím. Tady někdo je! Fuck, pomoc! Pěkně. Vyžrali? Jak vyžrali, ne? Sto! Dostávám. No, to jsou skvělý. Nebo prostě nevím. A jsem vykatenej. Dostal 50. No, už jde. Nice. Nice. Pěkně. To nedalo, no. Pojď. Krek. Bože. Nice. No, pojď moc. To není všechno, ne? Nebo je? Podle mě, no není asi no, nebo možná jo. Tady, až tady, přímo tady jo, do vchodu. Sto? No. Já mám zase. Au, pojď, pomoc. Dám? Pojď. Druhý už jde. Tady. Pojď, musíme. Do. Aha, to asi neruší. A kde je teda? Tady, v baráku. A jo? Zašel, jo? Přešel. Skoro krek. Krek. Heal je tady. Headshot. Nice. Má jedno, jo, má jedno, bej z druhé strany. Chilluj. O, oh, u mě. Krak, vaj. Pěkně. Zdra, nemám zbraň. Jeho, dát, pěkně. Píče. Dám. Dostal. White. White, dead. Nice. 50, krak, white. Oba dva white, dělej. Dostávám dozad, jsem krklej. Mám ho. Máš oba? Jo. Jo, ty nemůžeš. Dostávaj. 110. Ne. Fight jo, fight jo. Knock. Finish. Hezky. Jdem. Uč, au. Dělej. Pojď tam sám. Jo, kroky, jo? Jo. Je tady přímo. Mám ho. Nevím, co jsi myslel. Počkej. Kempy! Tady jsi krek. U mě. Kamo, ty střelil jinýho. Jo, na tebe jsi to kreknul? 110. Tak jdem nebo ne? Ne, au. Mám bych. Mám finish, yes, on umřel na spodně. 110. To nestačí hodit ani bejsku. Jsem dead. To pět, ale... Já, ach jo, do prdele. Benzín zlač.
Hned půjdem pak do tady někam, ne? Tady ten kopec třeba. Pane Stout? Ty pičo, co? Zlatal si to. Máš náboje? Lokaj! Lokaj! Bacha! No, bacha, hm? Tam. Dead! Nice, je tady! Dva u nás! Nice! Máš ho? Jo. Nice. 53, úplně pohoda. Dostal jsem snipe. Heal you. White. Du. Crack. Já jsem dead. Crack. White. No. Dead, nice. Pěkně jde. No, jsme dead asi. Stop! White! Dead! Nice. Dead! Dostal? Taky dostal. Crack. Nice, white. Dead, pěkně. Yes. Dostal? 80 white. Maj ho. Bacha, u nás. Co? V tom buši asi, oni odešli z buše. Hej, on tam nabíjí střed... Jdem! Jo. Stop. No, já mu dal málo. Ty si žádáš. Ten má míň. Dobrý, vypij si biga, po co stěnou. Ne, vem si ho, prosím. To je jedno už, pojď. Do buše. Jdu první a hodím bejsku. Pacha, vole, u tebe. Tak jsem dead, no, samozřejmě. A bacha. Tak. Knock. Hezky, du. Hej. White, dead. Jo, pěkně. Má basky dvě. I tady typek. Typek, jo, vidím. Crack, knock. Dva dozad. Jo. Fight, jo. Se ten to ultinou. A nejsou tady, kámo, já se bojím. Pojď. To si děláš první. Však to grifnem, pojď. Pěkně. Už je dead. Není, jo. On tam je base, ještě. Ti tam půjdu 100%. Počkej, já to bych ovýhýlovat asi. Nebo ne, to je blbost. Pojď za mnou, jestli můžeš. Mám dobrý spot. Pojď za mnou, pod bejsku. Přesím je. Pojď tím. Dead. Jo, u mě týpe. Dead. Jsi v tobě. Na multku. Bojsky. Moving up. Mám jednu. Hodil jsem si bez. Mám v zóně bejsku. Stop. Každý duo, každý duo. Jsem dead. Čurák.
baraku. Jsem v baraku, chill. Ok, musíme jít. Já jsem dead. Duo. Ah, no!